besedě, nebojím se říct, jednoho z nejlepších silničních a drávových cyklistů naší moderní cyklistické éry. Je to Vojta Hačecký, myslím, že ho můžeme přivítat potleskem. My se s Vojtou známe pár let. Poznali jsme se v Dukle, kde byl Vojta silným dráhovým závodníkem, ale jak to už tak bývá, Dukla dělala vždycky několik disciplín a ta dráha se prolínala silnicí. A mám na Vojtu, tím začnu, takovou báječnou vzpomínku, kdy jsme byli spolu na soustředění na Mladce. A jenom pro dokreslení, abyste viděli tu výkonnost Vojty. Já jsem byl v době, kdy jsem se připravoval na nějaký světový šampionát a tak jako byl jsem jako na tom možná nejlíp z celý své kariéry. A Vojta měl, myslím, že nějak volný den a tak jako mě tu snídaně vyzval. Ale Michal, pojď, dáme si spolu nějaký švih. Jako já se volně vím. Tak jsme jeli volnej švih na 160 km. Po Malorce. Vojta mi pořád něco povídá, ale já jsem byl podobně jako na tom soustředí na Chorvatsku, tak jsem byl po zákem tranzu, vůbec se nám dopovídal. Oni se zastavili jsme někde na kávě, kdy jsme jako doplnil veškerý živiny a pak teda jsem to dal na zpátek. A Vojta samozřejmě přijel takový naprosto čistý, suchý, nespocený, pěkně se vyjel a já jsem měl jeden z těžších svých tréninků v životě. Ale prostě to je Vojta Hačecký, je to báčný tempař a myslím, že takovej cyklický showman, aspoň jak se mi to vždycky zdálo a pravděpodobně to všichni asi víte během jeho kariéry. Myslím, že jako jeden z mála českých závodníků se může pochlubit světovou medailí z dráhového šampionátu v Kali v roce 2014. To jste s Blaginem, že? No, s Martinem Bláhou, taky skvělým dalším drážem. Měli v stříbro v úžasné disciplíně Beriznu, to jsou ty dvojice, který jako je strašil jen to vidět a na to, že to jezdí. Takže myslím, že jako jeden z největších úspěchů dráhové cyklistiky možná v historii. A myslím, že tam měl několik takový z placek z mistrovství Evropy, se nemýlím. A tak, záleží, jaké turisty počítáš ty dětské kategorie, ale... No, juniorský to asi nepočítá, tam, to nejsou braille. No ale aby mu to nestačilo, tak když vlastně valnou část své kariéry prožil v Dukle, tak potom ještě si to chtěl vyzkoušet pořádnou silniční cyklistiku. Mezi profesionály, tak přestoupil do Whirlpoolu a vlastně konec své, bohužel velice rychle skončené kariéry prožil v nejlepším našem českém týmu Whirlpool a v té době myslím, že Whirlpool a to byl asi nejlépe v celé své kariéře, protože tam s Vojtou tam byla vlastně taky čtvrtina Dukly, Kaňkovský, Lojza a další závodnice. Ale jenom časovku, kterou tady výborně no a máš pravdu, že jo. Všichni se určitě dívali na to, jako na skvělé vystoupení kluků, kdy jeli vlastně poprvé v historii náš manšaft, ale světový šampionát. A naposled. A myslím, že jste jako vůbec jako se nezjeli špatně, prostě byl to skvělý výsledek a myslím, že jsme na to všichni byli hrdí. A bohužel, anebo bohudí, to musí Vojta nám bude tady potom povídat, v loni se rozhodl, že už stačilo, protože už jako je to věkovitý závodník, tak v 31 letech, kdy mnozí z nás jsme začínali kariéru, tak on ji ukončil. Tak musíme z toho nejenom cyklistická, ale i sportovní veřejnost celá byla docela šokovaná, ale Vojta myslím, že vždycky měl ve svém životě jasno a věděl, co chce dělat dál. A protože už ke konci své kariéry se zajímal o trénink a o to prostě, jak posunout ten výkon, tak vlastně bylo docela logické a navazující, že začal spolupracovat s naším předním odborníkem, kterého jsme taky měli tady už na besedě s doktorem Jirkou Dostálem. Ta vaše, jak to nazvat, skupina nebo společnost se jmenuje? Centrum sportovní medicíny. Centrum sportovní medicíny, kde už několik, myslím, že chlapců od nás prošlo testama. A vlastně dneska večer si budeme povídat nejenom s Vojtou, jeho
sportovní kariéře, ale i o tom, co, čím se zabývá teď a co třeba nám může pomoci. Já bych takže měl úplně možnost, že Vojta myslí i na budoucnost. Ano. A proto si vzal za ženu holku z našeho krásného sudeckého města Nový Bor, který vlastně, no je to hajda. No, je to trošku jižní. No dobře, ale myslím, že je to budu a tam je v podstatě Renetaler, Benší, já, jeho žena, že jo. Takže v podstatě tam ty geny jsou v podstatě všechno. Já jsem ne, tak koho by si mohl Vojta vzít jinýho než cyklistu, protože se pohyboval jenom na soustředění. Já jsem si to tak zakázal. Ale dobře. Ale stalo se. Takže to máš taky pravdu. Doplnil bych to, ještě jsem tam byl 2 roky ve Švýcarsku. Jako jo, vlastně. To jsem si zkusil 2 roky. A vlastně to bylo od té doby, to byl poslední rok, co jsem měl vlastně trenéra. Jsem si to tak nějak jako plácoval sám. Sám si to regulovat. Sám si závodníkem, sám si trenérem. Jo, ono nic lepší, než si to podělat sám. Já myslím, že jako večer si, tedy večer, jako nebereme tady samozřejmě do noci, ale to se budeme tady nějakou dobu povídat, tak berme to. Že minule to bylo asi 11. No to 11, protože Jirka dostal, to tě nemusíme povídat, že jako rád povídá, no, povídá velmi zajímavě a dalo by se povídat. Myslím si, že jako je krásný termín zabíhavé myšlení. Dalo by se povídat několik dní jinak. A bylo by to pořád o něčem a bylo by to zajímavé. Já bych se jenom s dovolením vrátil k tvým začátkům. To asi taky budete jako cyklisté vědět, že nejenom Vojta, ale Vojta má bratra výborného, taky bývalého cyklistu Martina. Byly to 2 háčové, na Dukle se říkalo, že malý háčo byl Martin, velký háčo byl Vojta. A oba dva taky výrazně větší. A oba dva jste prostě byli výborní a myslím, že kdyby já to vždycky, kdyby nebyly vraci, kdyby vás takhle neprovázeli taky docela zdravotní potíže, tak možná jste jezdili někde u profíků a všechno se to neudávalo jinak. Ale ono to je možná dobře, že jsi tady zůstal a věnej se tomu, čemu se věnuje. Jednoznačně. A jak ten začátek, jsem slyšel, že vy jste se dostali k cyklistice, že byl nějaký náborový závod Dukly někde v Praze a... To nebyl Dukly, tehdy ještě vlastně pan Kaňka tady z Kyšic vlastně pořádal sérii závodů vlastně pro školy. Sérii kritérií vlastně po celé Praze a vždycky každá Praha měla jako svoje kritérium a pak v finále byla na Staromáku. Já jsem to 2x po sobě jako vyhrál, tak nějak jako náhodou vlastně na nějakým favoritu a naši mě to strašně toho nechtěli nechat dělat. Takže až pak to teda povolili. Pak povolili. A to teda, oni jako to všichni dočili dohovo, on když si jako závodil strejda, který je pak emigroval. Po něm jsem byl ten favorit právě. A to byl jaký rok? Kdy emigroval? Ne. Kdy jste si všichni k cyklistice? 99 a 2000. To je vlastně pro nás v Mexiku ještě nedávno, víte? To je asi nám zrovna. To je jo, pro někoho to je historie, pro někoho to je včera. Ne, z dokonce si to pamatuju, ale 2013, no. Vlastně ve 13 letech jsem začínal, nějakým způsobem se jich pohyboval jako primárně na tom kole. Jsem do té doby dělal vlastně ty víceméně všechno, jako naši mi dali průpravu, že jsme jezdili přes divokou vodu, lezli po skalách, až jezdili siesta a i běžky jako na lyžích, takže a hodně se chodilo. Do toho jsem nějakým způsobem plácal volejbal, kde mi teda ve 13 řekli, až jsem byl asi takhle vysoký, že jsem malej. Potažmo, že nevyrostl. A tak jsem se nějak uchýlil k té cyklistice. No. A tak jako se to bylo dobře pro cyklistiku, protože na stíhače, což si býval stíhač, tak jako máš tu postavu ideální. Tam se snažil asi, ne? Tak určitě. Nemohl jsem si odpustit, promiň. Hned jste tak odpili s brákou v Dukle, nebo jak to bylo? Já jsem vlastně nikdy jinde, než na ministerstvech nebyl. Krom teda ty etapy toho Švýcarska. Já jsem začal v Dukle, domů jsem vlastně na ní jako přešel, domů vlastně nemůžu. Minula mě i vojna teda, což asi dobře. No, tak ty jsi takovou vojnu neměl ani potom,
Ty už jsi jako... Mě teda pnuli pan Rčecký. Ty už jsi Rčecký vezažil. No, to bylo totiž tak, že on jako... Tou dobu, když já jsem jako dorůstal do těch juniorských let, tak měl juniory. Pak ukončili pana Raboně vlastně jako trenéra mužů. A přešel tam pan Rčecký. Já jsem si absolvoval ty juniory. A vrátilo se to zpátky. Takže já jsem jako vlastně, když to řeknu ve Vrdu, vlastně nezažil. Tak kdo? Mě si teda jako Vrda vytahoval, jako v kadetech si mě vytahoval k junioru na soustředění. Takže já si pamatuju takový jako ty mlžný stavy, když člověk něco vidí, a, nebo vidí takový šíte před sebou a stejně ho prostě přejede, protože prostě nevím, jeho umíštět a tak, no, ale... Tak asi všichni znáte pojem Pavel Vyšecký, legendární to trenér, především dráhový, a někteří z nás jsme s ním něco měli společného, a já tedy už naštěstí taky, když už byl ve slabším stádiu a kdy měl společní tréninky naše s Viktorem Zapletalem, tak to už docela šlo. No. To už nebyl tak ostrý. No a jak to začalo vlastně? Hned jako, tě to vzalo ta cyklistika, nebo jsi jako musel k tomu nějak... Jo, tak já jsem vždycky jako měl hrozně rád rychlost. Což mám na té silničce docela rychle. Zvlášť ty závody ze sjezdní, to docela závody. Teď už ne, teda. ale bývalo to tak. A pamatuju si nahánění se Štybarem a s koučkama, jako jestli sjezdíš na Malovce. To i křižák se tehdy ještě zapojilo. A teď už nám všichni máme rozum. To když teda si narazil to na toho Štybyho, a to si pamatuju, jako zase možná jsem měl opačný pocit, si pamatuju, jak jednou na nějakém soustředění na Mladoce, že se vrátil z nějakého tréninku, kdy se svěl se Štybym a měl si možná podobný pocit, jako jsem měl s tebou. Je tomu tak, nebo že taky to docela? To si pojďme lávat, že ty lely jsou jako docela jednoznačně jako učený a jako nedá se to moc přeskakovat, takže jako, ano, dá se to odtrpět, to se dá. To byl jeden třeba z takových šílů, když jsem jako dobral dva týdny antibiotika, dorazil jsem na Malorku. Až ty víš, že bychom teda jako vyjeli si na ty 4-5 hodin na kolo, ne? Plánovalo se teda 5, a pak ještě bych říkal, ale Vojta, tehdy jako ještě červený někdo trénoval, říkal, ale neměl bych prejezdit více jak 4, tak pojedu trochu rychlejc. Říkám, výborně. Říkám, ale jo, spousta chyb, když to tak jako zpětně si člověk jako... Ne, a na druhou stranu zase jako spousta zážitků. Právě já jsem tě jako neslyšel nikdy, že bys se jako stěžoval, že bys jako to vždycky jako vzal jako fakt a absolvoval si veškeré tréninky a věmy a nezdálo se mi, že by si měl s tím problém někdy. Ne, tak já jsem jako na sobě jsem si to zkoušel spoustu. Různý přístupy, různý diety. A tak, ale... Diety taky. Vaflová je dobrá. To je před službou nebo po službě? To asi je náročná, že? Tři pačeři pohořeli. A to jste kopali ven. Já jsem bohužel jako totiž podléhal vlastně všem těm jako různým módním trendům, co se tak jako jsou na lidi jako utučili, že jo, tak tehdy ještě nebyl teda ten Facebook. Když si nepřipadám tak starý, tak tehdy ještě nebyl. A teď je to vlastně ještě horší. Ještě tak jako vím, co vlastně ty zdroje těch informací jsou prostě strašně roztříštěný a každý si vlastně může říkat, co chce. A třídit si ty informace nějaký jako podložený, nepodložený, asi dost těžký. A mě vlastně jako vždycky mrzelo, že jsem vždycky skočil jako na špek. Hmm. Na druhou stranu jako člověk se tím jako asi musí projít. Co jsi udělal špatně? Všechno. Ne, všechno, samozřejmě. Je to jenom o detaily, to jako zase není nějaká rocket science. To prostě... Spíš ve finále, když to vemu úplně zpětně, tak člověk v tom hledá opravdu strašné složitosti. A snaží se vymýšlet prostě, jak něco udělat o trochu líp.
a úplně zapomíná na ty základní věci. Třeba na trici, že jo? Mně přijde, že jako... ta cyklistika jako ten systém toho trénování má na co jedno, co nechám. Že ty první kameny jsou tam historicky daný, a to, co jsme dělali nejdřív špatně, tak to je určitě strava a regenerace. Prostě to prostě, akorát to strava, ta je úplně, tam byla úplně jiný. Stravu, potažmo s nutricí, ať už to bude říkat nějaký dietní plán, ale nemyslím jako nějakou dietu, ale spíš jako opravdu jako promyšlené stravování, tak jako na to trpí vlastně všechny sporty. Protože půlka těch sportovců má dojem, že když vlastně jako něco dělá, že toho dělají hodně, což je fakt, tak si přece můžu dovolit jako čas někde zřešit. Ono to občas není třeba jedno za týden, ale je to třeba jako každý druhý den. Pak se to umí zvrtnout. A nebo se to zase otočí do úplného extrému a pak už jsme tam mám nějaký podruhý příjmy potravy, takovýhle věci. Ale opravdu na tu regeneraci se vlastně zapomíná. Všichni přemýšlejí o tom, jaký pojedou interval, jestli pojedou tak rychle, jestli to povolně do kopce. Ale vlastně nespomenu si na to, že se ani nevyspali na tom, ne? Protože prostě, a to je zvlášť jako váš problém, že? Protože ještě do toho chodí do práce. A vlastně bez toho spaní to prostě nefunguje. No, teďka už jsem měl takovou zkušenost, že já už zkušenám na hodě. Takže jo, myslíš, že jo. Stříhá se metr nebo až to? Já mám pásko. Spíš si říkám, když máme na hodě, tak si říkám, to jsou dvě hodiny cesty autem. Zpátky. Jsou 4 hodiny, aby bych mohl dál pregenerovat prostě při nějakém jiném tréninku. No, a vím, že prostě ty, když to dám dvakrát za sebou, sobota neděle, tak se nemám nakašlit. Těch 8 hodin dohromady vlastně na ten víkend mi tak schází, že potom zase to načte někde během toho týdne, nebo jsem třeba, no, prostě, tenhle dva patálie. A když si ty to nešvindluješ, když Blanka nosí tam to dříví a ty spíš po tréninku, tak... To je naopak jako promyšlený tréninkový proces. No je to tak určitě, je to prostě zapotřebí to vlastně kalkulovat celý a přemýšlet o tom jako o celku, jako to vzít v úvahu i jak moc byl stresový den v práci a tak dále, že? Protože prostě přetížit ten organismus je strašně jednoduchý. Jako, přetrénovat se vlastně umí každý. Já si myslím, jako, Vojto, že i na té Dukle jsem měl z toho pocit, že ty jsi byl jako jeden z mála, kdo vůbec jako o tom kole přemýšlel. Přemýšlel o tom tréninku, přemýšlel o těch věcech okolo. No, že jako spousta kluků to prostě brala. A vy jste byla výborná generace, že jo? Tam s Lojzou Pankovským, s Danem Karlicem, s Bráchou, Jirkou Hochmanem, prostě to jako každý klub tam byl prostě byl pojem, že minimálně nedejle. Minimálně pro tebe, že? Já to myslím, že to bylo pro mě prostě jako, bylo to prostě pro mě jako motivující velice. Ale jako ty jsi to prostě jako myslím, že bral hodně do hloubky vždycky, jo? Jako, říkaj, až spoustu si udělal chyb jako každý cyklista, ale přesto se prostě o tom přemýšlel. A bral jsi to jako vážně, co vždycky zdále, takže jako asi to, že si kde jsi skončil, tak to bylo logické vyústění. Jako, no. Jestli se chci někam posunout, tak musím se dobrat k něčemu, co jsem udělal nějak jako jinak, než bych asi měl. Podle toho, co v tuhle zrovnou danou chvíli si myslím, že je nejlepší. To neznamená, že to je to nejlepší, ale musím být o tom vnitřně přesvědčen. To je další věc, že vlastně ta hlava dělá strašně moc. Pokud něčemu věřit, takže prostě ta hlava to bude potřebovat, tak to tak prostě je zapotřebí jako fakt a přistupovat. Už jenom když jsi jako musel z toho špičkového dráře, který teda musí být nadělanější a už tam jako, myslím, že jiná jako svalová hmota ze sebe udělat špičkovýho silničáře, tak je asi byla docela práce. Nebo ne? Co mě doteďka mrzí, je, že jsem si vedl strašně bídný tréninkový deník, který jsem byl v tom mailu. Protože doteďka, když se to jako zpětně analyzu, tak vlastně ani nevím vlastně jak moc a vlastně proč se to stalo. Když mi to jako výkonově najednou tak ustřelilo v té třeba 20 cm silnici.
principu to bylo tím, že jsem si odpočinul. Protože prostě z těch objemů, co jsem jezdil tehdy na té Dukle, tak jsem najednou přišel do tréninkového procesu, kde jsme jezdili další švih, než bylo 3 hodiny. Což si nemyslím, že je dobře, na druhou stranu, jako, že by to těm klukům stačilo. Ale pro mě to bylo super ve smyslu toho, že já jsem měl natrénováno za ty roky prostě obrovský penzum hodin do té doby. A pak jsem si prostě odpočinul, jako by tam těma jejich tréninkama. A čím to tady, jsme to vytrvali v Budvorově jakoby do toho Prahu, která se dá na to sudou, takže už vlastně tím spíš pomohlo, že jsi to jízdil intenzivněji, a dokážeš osobně třeba, kdyby jsi to měl obráceně, jestli bys třeba bez toho vybudovaného kromu z toho základu, tak šel jsi intenzivně, jestli by to pokosilo, ale pak to nebyla taková. Je to hypotetické, jo? Je to strašně blbý, ale prostě objem ničím nenahradíš. Nejde to přeskočit. Dobrá vtečení. A proto ty jsi byl v tom, a když to jsi byl v tom centru, v tom tréninku, tam jsi byl jak dlouho? Rok. Já jsem druhý rok jsem byl vlastně v Atlas Personal, jsem jmenoval ten tým. Byl prostě byl jako na sever Švýcarska, kontinentální tým, protože už jsem byl starý vlastně na to zůstat tam. No v tom Egli to je do 23 nebo kolikaže, no. Egli to víte, asi tam je centrum UCI a je tam u toho krásný velodrom. A tam byl i brácha? Nebyl. Bráchu tam právě vybrali, ale brácha se předtím domluvil už vlastně Itálii, přes Karlínio, takže to přehodil na mě. A já když jsem tam končil, tak jsem tam dočul 2 koče. A Egli jsi byl se akorát ty a Jomala, ne? Romala Machačová. Ještě 2 koče. A ještě Petr. A teďka po delší době tam Petr Kramer. Jo, Petr Kramer. Babor tam byl, ale tam byl v trochu jiném režimu. Ten to měl nějak placený od svazu. Tyhle lidi tam jsou, že jsou vybraný tím týmem, tak jim to platí jakoby UCI. Ale nevím, jestli se neplatí s tím Baborem, nevím, to nevím. Ale jak to funguje tam, prostě povedz nám to, jako tam se bydlí v tom areálu. To je strašně koncentrát. Já to tam znám, já jsem to takhle na šampionátu, ale byl jsem tam takhle další dobu. Jako. Oni to mají nastavení kvůli tomu tak, že vlastně oni tam berou lidi i z Afriky. Aha. Jakoby je to pro cyklisticky rozvojový země, kam prostě patříme. A já jsem tam bydlel s Eritrejcem, s Iráncem, Filipíny myslím. Bylo nás tam celkem, i Maďar jeden tam byl, Jihoafričan. A bylo nás tam celkem 12, jakoby na začátku, první 3 měsíce, a pak to procedili na 7 lidí, kteří připravovali jako na tu delavení. A vlastně ten princip byl takový, že se bydlel vlastně na normálně jakoby na kulejích, ale bylo to pronajatý benzion přímo jen pro to UCI. Směně byla 7.30 až 8.30, 9.30 už jsme byli vlastně v centru a vyráželo se na kolo. V 11 jsme byli zpátky, v oběd, a buď to byla fáze v 1:30, myslím, že se nebo ve 2 začínalo, anebo bylo tak dovolno. Ale vlastně nebyl nikdy ten trénink delší než nějaký 3-3,5 hodiny, protože se posunul oběd. Měli jste takové zpětnáctové dopoledne silnicu pohledat dráhu, nebo? Na dráze jsme to nezvěděli skoro vůbec, to je už bylo to extrémně hnusné. Ale vlastně jako zabezpečení o hrozně... Oproti Dukle třeba, z který já jsem přišel, tak to bylo jako výrazně horší. Co se oblečení týče, materiálu, prostě servisu. Šetřil na vás? Relativně jo. Jako ten program za mě, jestli si už pamatuju, stál 6 000 franků na měsíc. To se jako zbláznilo. To nechápu. To by Dukla asi dělat svědě, jo. Ale jako hlavně takový jako opravdu polovojenský režim a všem se brali okamžitě pasy. A. No i tak jim jeden z drepů. Ale věc. Udělal to chytře, vydělali si nějaký peníze na závodech a nám to vyplatili v šekách. A on říká, hle, já si potřebuji ten šek vybrat. Aby si ho mohl vybrat, tak si požádal o ten pas a tadá! Nikdy bylo to. Pak se zjistil, že je ve Švédsku. A ty teda na základě toho jsi šel do toho přítelského manšaftu? Ne.
znova mě zachránil brácha, protože ten se vlastně po té Itálii se domluvil s tím Schumacherem, kde bude. A já jsem vlastně s toho Ejgu celou dobu vlastně jednal nejdřív s Netepem, potom s Milramem. A Milram mě vlastně do prosince držel v tom, že jako jo, to podepíše, jo, jo, všechno bude. A 20. prosince mi řekl, že to první. To jsou ty, milimetry, které... A já jsem byl tak jako slepě, všichni mi celý rok mi říkali, že ty budeš mít problém, kontrakt prostě nepodepisuje Netep, protože Netep přišel někdy v srpnu, že mě chtějí, říkám, jedině z bráchu, no tak jo, tak z bráchu. Všichni nepodepisuj to, prostě to tehdy začínali, že jo, kdy to je to, nepodepisuj to, to je nesmysl, prostě budeš na laveně, dostaneš lepší smlouvu. Jsem budu na laveně, no tak ještě chodím držet s tím dromem. Tak jsem jezdil za 400 tankovou Švýcarsko. Tak už je to. Jo, jo, to jsou ty životní zkušenosti, které zaplací. Jenom zapotřebuji být našetřit. Aby to byly rodiče. Když jste říkal, že jste spoustu toho zkusil, že jo, nachytal se a takhle. To je vidět podle toho límečku. Na druhou stranu teďka říkáte, že, no, říká, že objem je nenahraditelný a teďka, že se razí dvě teorie, jedna je prostě na EJ objem a druhá, teďka moderní, populární, že na EJ intenzity na objem se vykašle. Kde je ten balans? Co chceš? Co je ten cíl? Příklad závody hodinu a půl, dvě. Dvouminutový maximální výkon 65% kryty a je hodně. Napsat. Je to blbý. Ano, dá se, spousta věcí se dá zmanipulovat intervalama. Ale jestli chceš něco... Je to krátkodobý, jasno. Ale je to krátkodobý. Jestli chceš něco strukturálně měnit, jestli se chceš dlouhodobě zlepšovat, jestli se tomu chceš věnovat roky. Příklad. Jezdím na silnici, jsem začal, kolik to je 6 let zpátky, začal mi trénovat Michal. A první tři roky byly jenom jezdí objem. Že? Po třech letech jsem řekl OK, začínám prostě sem tam, že on něco rychleji, aby se znamudil. No tak, že jo, teďka jsme, já nevím, na 5 letech, kdy se pořád jezdil objem, že jo, jsem tam, že v závodě intenzita a podobně, teď jsme na 5 letech a teď otázka, co dál, pořád tam najíždět kvanta objemu, což je obrovské množství času, přiznej mi se. Chcete se jít projít na chvilku? co si budem říkat, najíždět pobyt obrovský objemy, je náročný na čas a ten čas je náročný potom na hlavu. Chodíš do práce a k práci 15 hodin týdně na kole třeba jako dost, si myslím. A udržet to mentálně, aby se člověk potom jako nesesypal, že jo, a ještě ho to v letě třeba bavilo, tak je potom těžký. A teďka jako otázka, kde najít ten balans mezi tím, co je ještě jako objem a kam to jakoby víc, jo. Korouna sama teda, že když je člověk profík, je to jedno, ráno se jde na kolo šlapat celý den, večer se vrátí, najde spát, že jo, uvozovce. Jsi musíš uvědomit, že jsi 20 let byl bez uvozeně s tím To je taky jako další věc, že jo. No právě, základ není. No tak jasně. Kuba je jako všichni ostatní, to je příklad toho prostě, to je úplně jiný člověk, který se sice přes objemy, ale dostal se prostě z toho ajťáka, který vlastně byl super maximálně jít do 100, do 7, tak jako to prostě aktivní jako skvělý cyklista si myslím. Teď jsi se je to bohužel tak, že nejsou tady v tomhle směru nějakým způsobem zkrátky, že by se to dalo jako úplně jako přeskočit. Přeskočit to jako moc nedá. Dokonce jako je efektivnější opravdu jezdit spíš jenom objemy, než tam zařazovat nějaký intenzity. Ve smyslu toho, že vy stejně se seberete a pojedete jednou až dvakrát za týden společně. Což by už v toho, že z toho máte intervalový trénink. To si pamatuješ. Neznám skupinu, kde by to tak nebylo, kdybyste nějakou náhodou nějaký věděli, jako tam bych se možná připojil. Ale... Příští úterý. 50 otevřit,
Třeba v tomhle já to mám jednodušší, protože jak bydlím v Říčanech, tak dojet tady za klukama je 50 km sem, pozdravit a je 50 km sám zpátky. Že? Takže on má krásně trasy. Má objem těch 50 km, s náma si dá ten interval a pak to dojede a s objemem, že? Přesně tak. Úplně dále. I v té dělosvěšně jsme postupnou celou. Proti tomu. Abys to rozuměl, tak jako kluci jsou motivovaní. Chtějí se stále zlepšovat, to je dobře a pořád taky hledají. Co nejšlejí o tom tréninku, to je dobře. Kdyby nebyli, tak takže nejsou. No, přesně. Jasně, že potom člověk vymyslel tenhle penzum času a pak je otázka, kde je jakoby hranice toho člověka, že kam je... Má to ještě smysl? 35 hodin týdně. Pak už to nemá smysl. 35 hodin týdně. 35 hodin týdně, řekněme, nějaká jako hranice pro objem a můžeme se bavit. A co budeš říkat minimum? Aby to mělo vůbec nějaký smysl? Hodinu ob den. Hodinu ob den, minimum. Podobně. Hodinu denně. Pokud to měli dát. Ob den. Hodina ob den má nějaký minimum na svou strukturální dopad. Ale jakmile už jsou tam ty pauzy mezi těma zatíženíma nebo jako těma tréninkama prostě delší než 48 hodin, tak už ta adaptace je fakt mizerná. Chcete dělat něco aspoň hodně. Ale bavíme se tady třeba nemusí ani úplně hodina, protože už vlastně nějakou hormonální změnu, tak vlastně už spustí aktivita po 20 minutách. Po 20 minutách už tam nějakým způsobem něco se začíná dít. Takže aspoň se jako rychle zbrojí někdy někam. To bude stačit na válci třeba, tu hodinu na válci. No tak samozřejmě, tak záleží zase jako na té tréninkové minulosti, že? Tak jako když jestli jsi byl na něco zvyklý do teďka, pak si řekneš, tak když říkal, že hodina stačí, tak pokud to stáhne jako to penzum hodin, ten objem těch hodin třeba na třetinu, no tak ten detrénink jako následuje samozřejmě, že pokud jako přijde někdo novej a chce k vám do týmu, no tak a nedělal do teďka nikdy nic, tak když vyrazí s váma na dva víkendy, no tak ho to přestane bavit, že? Protože prostě bude mít furt přes týden svalovici, nedostane se na to a znovu předpovídám, kdy dostane zase po držce. Takže spíš jako zkusit mu vysvětlit, že jako jo, super, ale step by step. No jaký tu zátěž tu hodinu? Jak se to objevuje na to, teda jako... U pracujících lidí, což to vlastně jsme všichni. Já ještě svičím na ten program, kdybych jako vyrazil na to kolo. Já nechodím do práce, já jsem jako super. Já se chodím bavit. Tak je to tak, že je tam prostě furt stres. A stres, jako i když je pracovní, tak má poměrně stejný hormonální dopad na to tělo, negativní, jako vlastně cvičení. Jako ta zátěž, jako přitom na tom kolo. Takže pokud mám celý den stres v práci, pak si sednu na kolo a jdu se vlastně z toho jakoby vybít, tak se docela poškozu. A není to... Zkusil bych to jako na tom kole, nebo jako, ať už to bude kolo, nebo nebude. Ta fyziologie, ty zátěže je dost podobná jakýhokoliv pohybu. Zkusil bych to vzít prostě opravdu v klidu. A bavíme se tady jako o nějakém tempu, kdy opravdu můžete v klidu mluvit o toho. Kdy vás nic nebolí, přijdete domů. A vlastně říkáte si, sakra, já jsem nic nedělal. Tím se zlepší potom postupně. Jako nedělou se zázraky, to se nestane za měsíc, to se nestane za čtvrt rok. No pak tady jsou ty extrémy, jak ty říkáš, jako obden, hodina a spoň. A pak tady je dědeček, takže uděláme krvolík, že samozřejmě. Já důchodu, že jo. Já myslím, to nemůžu prozradit, že jo, příště rok bude 70, ačkoliv tak nevypadá. A jezdí denně stovku teď, jo. Chci na 20 000 a musím. No, to je krásné. V takovém průměru, že když s tím jedeš, tak si potom jako jen tak nepovídáš. Jako. Ale já povídám. Ty povídáš.
Takže ono to je strašně proměnlivý a je to individuální. Je to individuální, ale jako na druhou stranu mám to nesmí sebrat radost. Jako já tady něco můžu říkat, ale každý má to nějaký jiný nastavení v té hlavě a každý jako ta hlava, každý potřebuje trošku něco jiného. A moje zkušenost je taková, že prostě uberte, ale pokud vám to činí jako psychický problém, psychický blok, byste z toho měli a vlastně donutilo by vás to přestat jezdit na kole, tak pane bože, to snad ne. Pořád vlastně berte to tak, že je to pro vás zábava, vlastně je super, že vůbec jako jste ochotný tohle celý podstupovat, jste na soustředění, někde se scházíte. Já tak jako myslím, že jako, když tady bereme týma, není tady jenom, jako, jenom lidi z týmu, ale jsou tady další hosté, tak my jsme jako hodně jako spolu. No já to myslím, i když jako kohokoliv, že jo, tak samozřejmě jezdíte nějaký ty společné výjížďky a tak dále, že jo. Tím pádem jste donucený být někdy na čas a díky tomu vlastně organizujete ten čas i ty svý rodině nějakým způsobem, že jo. Ono není vyjímčí, protože není našeho ražení, v podstatě se to vyjímčí. Když se to neprolíná, tak dobře. A to bylo, bojíš, když jsme u toho, co si jim udělal, že po tobě tak jdu? Když právě záměli ty objemy, jak mám připadli ho, musím akrát a hlavně jezdit. Co vlastně, když jsme to, aby to bavilo, tebe bavila víc dráhová cyklistika nebo silniční? Můžeš tak říct? Silniční, ne? Ty dvojice jsou specifický, protože na druhou stranu tak jsem pozoroval něco, co... je to hodně odčtení nějakým způsobem té hry. No to je asi ta největší cyklistika dráhová, co existuje, nebo podmíná cyklistika jako dvojice. To prostě skutečně asi proto musíš mít nějakou volu a musíš to, jak říkáš, umět číst jako v tu, ten závod, jinak nemá šance. Ač jsem, nemyslím si, že jsem to byl jako nějak úplně geniální, ale furt jsem jako v tom aspoň. No geniálně jste museli, protože já když jsem se díval třeba letos na svůj šampionát a viděl tak jsem tam prostě... Tam nebyla česká dvojice. No, tohle byla česká dvojice zaprvé a z druhé jako pak jsem si říkal jako, sakra, to bylo tak jako, jste jezdili úžasný výsledky, prostě jako teď jako vlastně se nám o tom může jenom zdát. Já jich opravdu zapotřebí říct, že za poslední 4 roky se průměrná rychlost na těch dvojicích zvedla asi o 5 km za hodinu. No ale to byl mužský medizin nebyl, a ten ženský, to je daleko větší Tak je pravda, že vy jste jezdili 640 a teď si ještě těch 51 nebo? No, to právě, že my jsme jezdili třeba jako poslední, co jsem snad, když vyhrál Cavendish s Wigginsem a s tím Blaginem, jestli to bylo poslední buchví, tak to bylo lehce pod 55. A teďka se jel nějaký 58. Chtěl bych vás upozornit, že Kluge, který to vyhrál, tak den předtím byl ještě ve Spojených arabských emirátech a závodil na tom etapáku, kde normálně tahal špatulo. Pak si sedl do letadla a druhý den vyhrál mistrovství světa v dráze medizin. A čem ty lidi jedou? To je jako... To je slušný mač. Ten Kluge už je nějaký malý vladík, ten potřebuje lidé motor pro náš lokal. Možná naopak, jestli byl úplně zkusený, tak prostě... Roger je dítě východní německý cyklistiky. A. Jeho táta byl taky výborný závodník. A objevníčí na hryč. A on tohle z toho měl prostě od dětství. A je pravda, že jedinci, kteří vlastně neměli objevovou přípravu v době růstu, primárně se bavili o pubertě, takže mezi nějakým 15., 18., 19. rokem, pokud tam neproběhla jako veliká objemová příprava, tak mají nižší srdeční výdeje, mají menší srdce. A ten srdeční výdej, ano, je trénovatelný těma dalšíma různýma tréninkama, ale v tom období růstu je ta adaptace nejrychlejší a největší. Ten
no, srdeční vlastně obalbo srdce nejpružnější, nejelastičtější a to, co se zvětšuje nejrychleji. Takže lidi, kteří si ve 30 vzpomenou, že by bylo vlastně fajn něco dělat, to mají trochu komplikovanější z tohohle důvodu. Ty srdeční výdaje jsou prostě menší a točí se menší o ten krok. Karol, ty jsi si vzpomněl 70. No, tak ale já jsem... A tak Karel je v... Horiak živo něco dělal. Motokrosa, že osvětovej, no. Takže víš co, tam se teda nedřelo, tak jako na kole, to určitě ne. A za naší malý let prostě nám takhle zvolili, když jsi velký úkem. Já jsem měl první 140 ve svých 13 letech. To bylo den, kdy Pavel podskočil ten světový rekord na tu mamutu. A... Taky zase zážitek, kdy... Bylo mi 13 let. Jak to pauza, že se zrovna nechtělo pár let. Tak ten opětovný trénink má mnohem rychlejší efekt, než u lidí, kteří neměli tohle co zatížení v tom mládí. Jakoby ten nárůst výkonnosti potom je mnohem rychlejší, protože jsou tam ty svalové buňky. Jsou na to studie, ten má jako dokázaný, že ty buňky si dělají svoje satelitní paměti buňky. Vzpomenou si. A vzpomenou si. To je třeba problém vlastně všech steroidů a různých, který dostávají mládežníci. Protože mládeži vlastně ten doping nikdo moc nesleduje. Těch kontrol je pár za rok. A pokud někdo takovýhle projde programem, tak si vytvoří ty paměťové buňky. A už to nepotřebuje potom v dospělosti a má je. Můžu to tak, jak jsi na začátku mluvil o tom, že cyklistika má nějaký jako vědeckou metodiku tréninku a s tím úplně souhlasím, že i to u nás tak moc jako není. Tak jsem se chtěl zeptat, proč si toho názoru, protože já když třeba porovnám toto čtu o tréninku v cyklistice, mýma zkušenostma ze fotbalu nebo z hokeje a fyzické přípravy tam, tak proti tomu je pořád jako ta cyklistická příprava jako nějaká jako jaderná fyzika proti matematice na prvním stupni. Tak proč si myslíš, že ten trénink u nás ještě není jako na nějaké dobré vědecké úrovni? Nemyslím si, že to je u nás, když jsme bohužel trošku v tom jako zpoždění, ale ano, setkávám se s fotbalistami už teďka a na hokejistami. Vím, jaký mají tréninkové metody a vím, na čem jsou založený a vyvrácený nebo no, studiích. Ale jde o to, že jsou sporty, kde to uchopili ještě líp, pochopili to dřív. Například? Prosím? Ne. Všechny sporty, kde do trenérských funkcí přechází bývalí závodníci, s tím mají problém. Protože spousta lidí neumí přešlápnout ten svůj stín. A neumějí uznat, že vlastně to, co dělali, nemuselo být úplně to nejlepší, co dělali. Že se to dalo dělat jinak. Takže vlastně to je trošku jako schycení v tu chvíli ve spirále. A pokud nemají chuť, tak v tu chvíli vlastně jako ty svěřenci mají nějaký, dejme tomu, v tom handicap. Ale pokud samozřejmě mám trenéra, který má chuť a vlastně nemusí to být ani cyklista. Jakože vlastně Kerry jsem teďka jako prosluhlej trenér ve Sky, vlastně trenér o plavce předtím. Tak prostě to může fungovat. Mimo jiný plavci mají docela pěkný tréninkový program, ale založený zase taky trochu jinak. Všeobecně Norové mají teďka v poslední době moc pěkně zpracovaný jako tréninkový proces vlastně už od dětí. Trošku státem řízený, jenom tam je poměrně striktně až na výjimky, jako je třeba nějaký dokázaná nějakou specializaci v raném věku. Že ty děti jsou nuceny dělat jako spoustu sportu, asi do 15 let, jestli se nepletu. Jak by to mělo být asi? To je dobrý, přesně. To je neuvěřitelná revíza. Protože... Já jsem to říkal jako pěkně, to znamená, že to od 10 let po 30 let. To možná je pěkný taková. To jsou pěkný. Jako, myslíš, v tom Norsku, jak je to jako... No, že to už jako pěkně, to je jako Nepřetěžují ty děti.
mají to promyšlené na nějakých aspoň vědeckých základech, mají potom v reprezentaci už mají normální opravdu už od těch raných věků, protože se ve vytrvalostních sportech se potom u většiny lidí ukáže jako limitující dodávka, neboli velikost srdce, neboli prostě množství cirkulující krve, neboli jakoby transportní kapacity pro kyslík ke svalu. A oni už vlastně od ty reprezentační družstva už mají vysokorský program, už řeší prostě ty long distance training, kdy prostě opravdu jako cíleně na tyhle ty, cíleně se připravují těma dlouhýma tréninkama vlastně na ten trénink ty dodávky a hlídají si tu intenzitu i u těch dětí. Snaží se vlastně tím, že vlastně jim tu specializaci nepovolují brzo, tak se snaží, aby ten vývoj vlastně došel co nejdál, aby nedocházelo k nějakým narušením vlastně vývoje pohybového aparátu, že ten je zase důležitý k tomu, aby ta ekonomika té práce byla dobrá. Protože když jdu 200 W, neznamená, že na to potřebuju stejnou, že na to spotřebuju stejné množství energie jako někdo jiný. Pokud mám lepší ekonomiku práce, tak můžu šetřit energii, když jdu 200 W, jako jde ten vedle mě. Takže pokud nemám vlastně, dejme tomu nějakým způsobem správně vykompenzovaný pohybový aparát, tak ta ekonomika práce je horší. Tak mám to asi byl problém jako u nás, když se bavíme na cyklistice, jak říkáš ty medaile z dětské kategorie kouzovka, tak jsme měli spoustu juniorských šampionů a na dráze, tak na silnici a dalších disciplínách cyklistických, ale tam se to stalo. A ty děti juniorské byly zlikvidovaný, vlastně mnohdy končily cyklistikou. Dokonce je na to termín raná specializace. To jsou ty high intensity trainings. To je, když kluci jsou stejně starý, jako můj kozu krta tyhle s vikincem, a ten jezdil na mistrovství světa na tu 9.10. nebo zemlý. No, například, moc krásný příklad je Ryder Heseda, který vyhrál Giro. Jako jediný Kanaďan, tak ten měl to štěstí, že si v 17 letech potkal jakýsi pana doktora Feldmana, což byl třetí odborník, on byl i šéf reprezentací různě Švýcarsko, Německo a tak. A pak si řekl, že už chce klid a odsihoval se do britské Kolumbie, nevím, jestli víte, kde to je. To je Kanada a jako lesy, medvědi a tak. No, tam se jim skoro. A chtěl tam mít klid a pak potkal Hesida a tak si teda řekl, že ještě bude jako trénovat. A od 17 let ho nechal jezdit víceméně jenom čistý oběd. A dal mu do pusy jakýsi Speedo Tiger. Hesida je teď možná 40. Tak si nevím, kolik ten Speedo Tiger funguje, kdo tady o něm od nás vyslyšel. Bylo to už tehdy prokázané, že to funguje. No a ten Hesedal prostě, ano, nejdřív jezdil bajky, pak přesedlal teda na silnici a jenom furt rost, že? A bylo to tím objemem těch hodin, který prostě strávil víceméně tím objížděním tam jezer. Úplně volně střídal nohy prostě. Intenzity měl strašně málo. O, strukturálně budoval si prostě když to řeknu, tak jako aerobní rychlost. Zvyšoval si prostě tu rychlost, kterou je schopný pořád ještě krýt jakoby aerobně. Když použiju tuto terminologii, který asi všichni ještě rozumíte. A ten Speedo Tiger, tak jak jste na tom stranu, má to ještě prostě pro nás význam v našich vlastně letech, kdy ten koš už je uzavřený a jestli je teda už je špatný, a nedá se teda nějak otvírat lepší, tak asi nějaký posun tam bude, ale budou asi jako marginální zisky. Pokud je někdo astmatik, tak to pomůže hodně. Ale to... Jako zase se kouření se dá říct, že bychom se mohli zlepšit na něco dýchání. Určitě. Tak 90% vás se tady nemůže správně nadechnout.
Ale na tom by se prostě muselo pracovat a je to další jako velice otravná věc, která nevím jako jestli v tu chvíli vlastně na tom, jestli by vás to neotravilo. Vždycky zapotřebí zvážit, jestli jako by ta změna není už jako by moc velká na to, aby to nezačalo toho člověka špát. Máš s tím problémy profíci. I když jim řeknu, že prostě můžou mít vynásobnou ventilaci, když budu trénovat, tak toho nejsou schopný. Ale ten hrudní koš není nikdy uzavřen. Vždycky se s tím dá pracovat. Dá se různě rozvolnit a tak dále. Takže, ale vyžaduje to samozřejmě cvičení. Není to o tom, že si člověk jenom za 14 dní dojde fyzioterapeut. A můžeš teda říct, když nás napříte, aby se ten hrudní koš tady je v pořádku, jestli říkáš správně, jestli no, to má vůbec význam začít. To stačí, jestli si dáš tečku. Jestli mám pořádku, že... Není to jenom mezi žebrních svalech, ale jo, je to o nějakém pohybu toho hrudního koše, jestli tam je, není. Je to o pohybu bránice, kam to směřuje při nádechu, je to o nějaké schopnosti vůbec jako využít ten trup k tomu nádechu. Tak jak by to mělo být? Tak všichni tři, co jsme u toho byli, tak jsme nechali těch lidí. No ale to, že jsem, to, co jsem ti říkal tam, jako tam. Tam přijde olympionice, já musíš je určitě nějak dejchat. Ale zrovna byl teda, jak jsme v tom Chodvansku, tak on říkal, hele, já budu dejchat, jak mě říkal Vojta. A tak za půl minuty spadnu z kola. Asi rádi, jo, jenom. To je to, jako když se tam přeskočí ty kroky, když jsem říkal, jako trénuj to v leže. Ne, jako drámou šoutka, co to nejde tam, prostě nejde, no. Však to mám čtvrtka potom v lože trénoval. Na to jsou nějaký cvíky. Máme zpracované nějaký rytmy, tomu proběrám, jako jak takhle postupovat. Ale vyžaduje to prostě šestkrát v týdnu cvičí. Je to... Když teďka tady pro ostatní kluky, který mám třeba nebude něco říct, no tak mám to zkušit všichni. Jako proč je to limitační? Proč je to důležitý správně dýchat? Krom toho, že když se byste se jako naučili správnou dechovou vlnu, která by vám pomohla stabilizovat vůbec jako bederní páteř, která je primárně vlastně dnešní době strašně přetěžovaná, stále nějakým sezením, tím, že vlastně se pro něco ohýbáme, myslím toho, abychom se k tomu, jako k tomu řekli, že? Tak pomůže to vlastně posílit ty svaly toho trupu, ten správný nádech a zastabilizovat celou tu oblast bederní páteře. Tak při správné dechové vlně se vám i zvětší vlastně vitální kapacita plic. To není jako neměnné číslo, to jenom je trénovatelné číslo. A hlavně se naučíte využívat větší objem v té zátěži, takže si zvednete celkově převentilovaný vzduch a nebavím se jenom o tom, že dostanete do sebe víc kyslíků, ale bavím se jenom o tom, že vlastně dostanete do sebe víc CO2 ven, který je, což je jeden z kritických bodů nějakého vyváženého vnitřního prostředí. Protože při zátěži, vlastně při tvorbě energie se uvolňuje CO2 a je zapotřebí ho nějakým způsobem dostat ven z těla. Jinak začne klesat pH a centrální řízení zastavuje vlastně ten fyzický výkon. To je to, proč vám bojím, protože prostě se rozbourá vnitřní prostředí. Takže když umím víc ventilovat, tak umím vydejchat víc CO2. Umím tam dostat i víc kyslíku a umím víc CO2 oxidu určitě vydejchat ven. Proto je ta limitace dost častá, protože jak většina lidí neumí správně dechovou vlnu, tak potom dojde k tomu, že vlastně v zátěži se vám unaví ty dechové svaly a začne padat ventilovaný objem vzduchu. Není to u všech. To zase individuální. Je to čas, dojde k tomu, že začne padat ventilovaný objem vzduchu na jeden nádech. Vlastně to, co jste normálně předtím byli schopný, tak jak už ty svaly začnou být unavený, tak to začne padat dolů, letí vám nahoru frekvence, ale vlastně ventilovaný objem vzduchu je furt stejný, celkový. Furt to bude nějakých 140-160 litrů. A všichni, jak tady sedíte, tak byste neměli nikdo problém dýchat přes 200 litrů, když byste trénovali. Tady není nikdo drobný. Pardon. Dobře. Možná pod 200.
Ale já jsem rozstřihávat kaloty, já když jedu do kopce, se už nemůžu rychat, mě to vadí úplně, když mám ten tak si... Taky jsem ten problém občas mýval. No. Teď se do těch kraťasrčí už jen nemůžu. Ne, dělám si stranu. Není to jen o tom pohybu, vlastně toho přichází. Je to o celém vlastně naplnění, vyplnění toho trupu. Ty cyklistiky je problém, že vlastně člověk, vlastně, jak sedí na tom kole, tak si poměrně jako skřípne to břicho, že? Takže o to větší je důležitý něco nadechnout vlastně do celého toho trupu. Aby to, že tady jsem omezený v tu chvíli. A to třeba, jak si říkal s tím předcháním, to je lepší teda si přidřednout. Já jsem generací, že nás myšlí, že se máme volnout, že se přidřeváme starý lidi. Jak je ta páteř, takže mezi obrazem mám plotínky a prostě, když to volím, tak dochází k obrovskému tlaku na ty plotínky. Já jsem to někde právě četl, no, říkám to. Že jako, když potřebuji něco zvednout, no, tak si dřepnu, že? A zvednu si to rozhodným a zároveň. Jako třeba já, když jsem jezdil na tým, no to tak unavený svaly nám říkali vařící sprchu. Teď se všichni dávají do ledové vody. Tak. To bylo taky docela pěkný téma. Tam v Kataru je jedna klinika Aspetar. Ona si k sobě stahuje vlastně, řekněme, odborníky. Snaží se jako stahovat si k sobě odborníky, dělají různý studie. A ne vždycky to prokázat. To nebojí. Že je to vlastně pozitivní. Právě. Na silový sport je to pozitivnější než na vytrvalost. Já. Zase to hodně individuální. Já furt dělám lbařit. Já bych se jako držel, snažil bych se to jako zjednodušovat. Jako tohle jsou věci, co ano, fungují na tu regeneraci. Můžu tu regeneraci posunout v rámci jednotek procent, ale pokud jsem se prostě nevyspal. Všechno musí do sebe napadnout. Nepřeskakoval bych ty kroky prostě. Snažil bych se to držet nějak jako... No a na to bolest těch svalů třeba něco je. Na svalovici, to je chyba, to je záměr, to je chyba. To byla někde tréninková chybička, někde se to přehnalo. Protože prostě pokud došlo ke svalovici, tak ten sval je poškozený, jako trvá to dny, než to přejde. Mnozí tady jsme z ní celou sezónu. Ale v popsi to bolí teda na ty nohy všechny závodníky. To snad říkal Merz, že vlastně, když je člověk jako lepší, tak pořád to bolí stejně, jenom člověk jde rychle. A ještě jsem se chtěl zeptat, když jsi byl v tom, to jako ty jsi nemusel, jako ti nepsal tréninkový ten otafy, ale... Já jsem to s ním první rok jsem to s ním konzultoval víc, ale vlastně nikdy jsme jako nedošli do toho stavu, že bychom si jako že bychom posílal plán. Jo. Vlastně na začátku ten první rok, když jsem přišel, tak jsem od něj měl nějaký první 3-4 plány, jestli se nepletu. Možná víc, ale jako neprobíhala jako žádná, nebyla tam ta nutnost toho plnění. A ano, bylo to navýšit tohle trochu? Měl jsem, prosím. Bylo to navýšit v tom Hradci nějaký to lékařský? Zabezpečení myslím. Zabezpečení myslím. No tak bylo na Olympu. Vlastně celý to bylo nějakým způsobem řízený na Olympu. Jo, tak tam je. Já jsem měl tu výhodu, že jsem si to řešil s Jirkou. Takže vlastně jakoby na ten Olymp jsem moc jako chodit to yes. Nepotřebuji, nemusel. Tady máme Karlo taky dotaz. Musím se chránit zpátky k tomu píchání. Určitě, já jenom dýchám. Ty říkal, že většina lidí všichni olympioniku dýchá špatně, tak čím je to způsobené? Jako, když dokážu si představit, že má někdo špatný postoj, protože má sedavé zaměstnání, nebo prostě se nehýbe, takže mu svaly ochladnou, ale jako dýcháme všichni jako přirozeně, tak čím konkrétně si to vlastně zkazíme, že neumíme dýchat? Nevím, já mám odpověď. Ve školce se to stane. Já jsem to řekl. Já to pozdravuji už na synovi, teď mu budou 4. Ještě před rokem, úplně perfektně. A teďka, když mu řeknu nadechni se, tak udělá. A celý si to nahrne jenom sem nahoru. Vlastně úplně paradoxní pohyb bránice, všechno si to nahrne nahoru. Vlastně proč si mám tu bránici udělat?
tohle z toho, vlastně přitlačím si akorát ty plíce nahoru a teď mám tady ještě krásně jako prostor, prostor kam se můžu nadechnout, že? Mimo jiný to, že jsem jako rozpojím celý tu stabilizaci, že? Rozpojím si prostě to propojení svalový toho trupu. Bránice jako taková, jeden z největších stabilizačních svalů. Já si vzpomínám, co se dělá naši moc na to cvičení. Vštíčky se v podstatě natahujeme, že jo? A dýcháme děti. To přesně úplně to není. Tam se nedělají, ale já nevím, jestli to nesouvisí jako s větším množstvím sezení, nebo něčeho takového, nevím. Opravdu nevím. Nevím ten princip, kde se dostane. Já sám jsem se to naučil před nějakýma třema rokama. No, půl rokama, když jsem na to začal nějak intenzivně. Ale spíš je to tak, jako už v tom jako útlavě kolik, takže ty lidi měli výchat do 20 a pak do 20, když začnou si ústlu, tak jako... Ne, ne, už jako vzhledem tomu, že jsem tě vyšetření už jakoby toho školního řadstva, tak vím, že prostě už tam je většinou ta dechová vlna jako není úplně 100% jasný. A ta naděje tady je, jak jsi říkal, že to prostě dá. Přepracovat se to normálně dá, je to jako, potřebujete vlastně jenom ten mozek naučit, nebo připomenout mu správný pořadí zabudování toho svalstva. Vončím, to není. A pokud mu to připomenu, někdo na to reaguje rychle, někdo na to reaguje pomalu. Někomu to přeučení trvá prostě půl roku, tři čtvrtě roku. Někdo se to naučí za čtvrt roku. Michal Břetenář má jednu holku, který zvednu vitální kapacitu za čtvrt roku o litr. To je neuvěřitelné. A jsou schopni taky lidi pak udržet jako i v zátěži, když jako... Ano. Jako to je právě to, že pokud se tam nic nepřeskočí a jde se na to normálně jako opravdu od spoda, tak aby se to všechno od toho bejzu, vlastně jako od toho základu se to všechno naučilo, tak je možný potom normálně to fungovat s tím zátěží. Je zapotřebí to ten mozek naučit tak, aby na to člověk nemusel myslet. Tak to automatika, myslíš? Aby se to prostě přeautomatizovalo. Aby vlastně ve stavu, kdy jsem schopný správný dechový vlny, že se na to musím soustředit, aby se stal stav, abych takhle dechal normálně. Takhle, když tady sedím, abych dechal správný dechový vlny. Takže naděje? Dana. Ale je zapotřebí to udržet. Ne, že jako se to někdo naučí a pak se řekne dobře. A když jenom teď se bavíme na naší jako amatérské úrovni, která je samozřejmě jako rozdílná. Já si třeba tohle si myslím, že spirotaik jednotný není. To je jako absolutní nadstava. Dovedu si to představit pro někoho, kdo je trošku jako časově v presu a potřebuje dostat nějakou jakoby, aktivitu 20 minutovou, tak dejme tomu budíš jako přes oběd, před obědem, je zapřeji a před jedem případně teda. Tak si to tam dovedu jako představit. Zase otázka finanční, není to úplně levná záležitost, jo. Ale jako vlastně pro vás, pro všechny, naučit se správnou dechovou vlnu je prostě devíza do stáří. Pošetříte si prostě bederku, zpevní se vám jakoby celý komplet toto rozhodnost, zlepší se prostě jakoby držení těla a tak dále. Když to jako porovnáme k tomu čistě jako teoreticky, mám nějaké jako penzum týdenní hodin tréninkový, tak jako čím si člověk potom další víc tréninkem toho dechu, anebo tím si třeba zvedne ty hodiny o tři, ale dech nebude trénovat. Zkus to propojit. To je strašně individuální. Pro někoho ta dechová limitace může být jako zásadní a pro někoho ne. A kdo to z vás cítí, jako, že má nějakou dechovou limitaci všichni? Dechovou limitaci. Dechovou. Jako většina lidí to necítí. Co se dá vnímat, jako opravdu povrchový dechání, to je celý špatně. Ale jakoby stejně, když máte dechovou limitaci, tak ji vůbec nemusíte vnímat. Jenom to, že dojde k únavě dechového svalstva, si mozek vyhodnotí tak, že se ohrožujete na životě. A dojde k metaboreflexu a zastaví vám to přítok do periferie, jak do nohou, tak do ruky.
stáhne během vteřin, vám to stáhne ten průtok o 30%. A stáhne se to zpátky do dechového svalstva, protože to je pro mozek priorita. Potřebuje přežít. To jsem měl v Chorvatsku několikrát. A pro vás to vyústí v to, že vás vlastně bolí nohy, že? No a to si ale teda, když by někdo to chtěl se naučit a musí k někomu chodit, aby to poradil. To nemůže podle nějakých knížky nebo... Bohužel, fyzioterapeuti se to učí na škole, ale jestli se dobře pamatuju, tak co mi říkali, tak jestli si tomu věnují dvě stránky v celých skriptech. Takže pokud to není jako proaktivní jedinec, tak ne každý fyzioterapeut umí správně dechovat. Zase ne, to tam jako rocket science. Takže když bych chtěl, tak se to asi schopný rychle dohledat materiály na učení, pokud máte nějaký fyzioterapeut. Máme vás. A nebo máte nás, potažmo tím pádem mě. Musíš naučit. A kdyby se rozhodl, ale teď, že to bude cvičit, tak to bylo hodně se to musí, ne? Ale právě mě problém se má dál přijít, ne? No tak jako pokud by to nedělalo problém jako s tím plným žaludkem, což si úplně nedovedu představit, tak rána jsou dobrý, když se k tomu člověk jako donutí nějakým způsobem ráno. Ale ono je zapotřebí, aby to předcházela nějaký aspoň rozvolnění toho hrudníku, aspoň ze začátku, kdy opravdu jako většina z vás bude mít stůlej hrudník, že nějaké jako protažení, takové věci, to zase jako úplně po ránu z postele vylíst a začít se protahovat, taky není úplně jako ono. Ale dá se, vždycky se dá nějaká cesta najít. Ale když si schovala malo, co to dělal každý ráno. A v podstatě to má nějaký dělal, musím protahovat hodní koše a potom teda dechali na písky. Nebo se snídaní. Přesně. A pak je teda postel jako stájus. Proč to dělal ve skupině, je sám. Jasně. A jsou to děti. Aby jsi kontroloval. Aby jsi kontroloval, ale nejde to kontrolovat. Prostě nejde. Pokud je na to člověk sám, jsou to děti, které jakoby se sami vlastně ani moc kontrolovat nechtějí. Ještě nějaké jedince. Tak je prostě tohle z toho všechno zapotřebí se kontrolovat jako i sám. Je zapotřebí to něco dělat, já to říkám všem, přes zrcadlo. Nejde to bez toho. Prostě. Pokud se nevidím, potažmo ještě nemám aspoň nějakou oporu, jestli jsem nějakého terabantu upásaného kolem pasu ze začátku, pokud to přepracovávám, jsem opravdu na těch prvních krocích. A nemám tam ten taktilní věm, kdy vlastně opravdu cítím, kde, kam se mám nadechovat. Nemám tam ten vizuál ve smyslu toho zrcadla, tak nemám šanci se kontrolovat jako sám. Protože je tam těch proměnek strašně moc, je zapotřebí opravdu se správně postavit. Správně postavit během toho ramenního kloubu, lopatek, aby se správně kloubil svůj hrudní koš. Pak je zapotřebí si hlídat vlastně, jestli už se mi dostavuje správně. Z začátku jdu opravdu po kvalitě, je zapotřebí třeba udělat radši 3-4 kvalitní nádechy a dát tomu pokoj, než jich udělat 10 na půl. Protože já potřebuji naučit ten mozek to svoje zabavovat správně a ne přeskočit k tomu říct, jo super, tak si udělám dneska 20. Ale vlastně to odrbávám sám sebe. A pak chodí ty lidi, to nefunguje, jste mi říkal tohle, ale to nefunguje. Funguje to, pokud se to dělá dobře, funguje to. Uslo je poměrně komické, že tam jako stále s těma balonkama. Je zapotřebí, jako pokud se tam drží dvěma rukama, už se špatně drží jako správný postavení ramen. No. A další komická věc byla, že hodně lidi řekne, co to je. A Marek říkal, co je alkohol, kokain, marihuana, všechno tam není. A tak, Marek to neprodává, to je Marek.
když jsme u toho, tak jako dnes už se další téma. Co ty a tvůj názor na doping? Jak jsi měl zkušenosti s dopingovýma kontrolama a s dopingovýma kontrolama, které tě přepadnou doma? Tak. Já jako bylý Pražák jsem měl doma jako pořád. Taky jsi to užíval. V cyklistice bylo 12 kontrol a 3 byly u mě, že jo? Za rok. Ale... já proti tomu nejsem, jako jen víc, jen houšť. Jako chtěl bych hrát, když mám svůj kluský. Pan doktor Klumský je svérázný, má určitý názory, s kterýma se jako úplně nestotožňuji. Ale například pan doktor Doleš, vlastně s ním jsem si vždycky jako krásně popovídal. On toto ráno to vyplní, že zase tam jako říkal, že člověka bohoďku. Ale s ním mě to nevadilo. Takže jako, proč ne? Jako je to jedině dobře, nejde to bez toho. Bohužel oni jsou v tomhle směru jako pozadu proti scéně. Není to tak hrozné, jako to bylo. Nevím ze svého okolí, jak to bylo. Ale už je to aspoň z mého názoru. Já na to mám poměrně jako striktní názor, protože je to asi poměrně asi rozšířený, jako lidi, jak se k tomu stavím. Takže nemyslím si, že by za mě někdo chodil, ale byl tohle tady ještě taky. To se mi jako životě nestalo. No tak jako pohybovat se, že prostředí i český cyklistiky, že není problém, že se k tomu... Ono je to drahý, tomu čeho, takže to drahý. Ono se dostanu jako v české cyklistice. Kudy je český cyklista? Jako... No, přesně, to, jako... Známe si české cyklistiky. Ano, to je bariéra, ano, stalo se to i Felkovu, stalo se to i takhle. Byli to mladí debilové. Hmm. S bohatým Mladíčem. Nedám mu mladíc nějaký dva Felkovu na tom zemi. To je po čem no, to mluví, ano. Ano, stalo se to. Dva mladí debilové prostě si zašli do posilovny, to si to bude super. Tak jo. Pomáhá to. Vždycky opravdu mám význam teda. Chci zkusit. Do toho no, nevím, jestli to vás nikdo nekontroluje, tak co vám mám odpovědět. No, takže jo, mladí si to o 10% se navíš o 5%. Zase bavíme se o tom, jako, co, si vem, co by si vzali nad jakoby, tím pádem, jaký to by to mělo účinky, a jestli zrovna to byla ta jedna z těch limitací toho výkonu. Takže si zlepším strukturu svalstva neznamená, že budu automaticky lepší. To, že si zlepším dodávku, už tam něco jako samozřejmě to tam je. Ano, jestli se nepletu, tak krevní transfuze, tak tam se baví o nárůstu krevní dodávky až o nějaký 20%. Mikrodozinky 5-6%. Tak musí to pomáhat, když to tenkrát bylo festival, když si to vzal, taky ty rovináři najednou jezdili v kopci, že jim nestačili nikdo, tak to začali mít. Problém je, že celkově ta špička je tak vyrovnaná, že jednotky procent rozhodují. Přesně. No a když je lepší si to? Jaký názor je prostě, že lepší v podstatě je dostat se čistě na tom hranu svýho absolutního výkonu a zabrat až tam v podstatě? Vůbec. Nesypat. Nesypat, přesně. A ty mladíci to dělají tak, že v podstatě ještě jsou na té hraně a už na tom hranu. Že už se v té hraně nikdy jako nedostanou. Vlastně zůstanou jako zakonzervovaný. Zase, nesmíš. A ty máš na to asi prvný názor, jako mám já, to jsme vždycky o tom mluvili, nějaká tolerance, to bys jako nepovažoval za dobrovolný jasný. Když se zhodně ne, navíc jsem tady jako pronesl to, co prostě dělají ty steroidy, ty lidi si vytváří satelitní buňky. A ani 4 roky není dost dlouhý trest, protože prostě oni si tam ty buňky vytvořili. A v tu chvíli prostě mají nefér výhodu. Teď je hodně propíraný téma, jdeme tomu nějaký to třetí pohlaví, že? Protože prostě v atletice běhá chlapa a myslí se, že je ženská. Anebo běhá ženská, která vypadá jako chlap, jsou tam to dva názory. No, má být a je to těžký posoudit, jako vlastně nikdo se není schopný shodnout. Na druhou stranu všichni řeknou, ano, má výhodu. Má nespornou výhodu. No, fyziologickou výhodu. Musí to i posoudit. Za mě, když jsem byl sportovec,
Tak nesměli s tímhle, když měla ženská tolik hormonů, nesměli. Pokud se na to podívám ze sportovní stránky, má výhodu. No 100%. Když se na to podívám, ale z druhé stránky jako z té sociální, nějaký etický, nějaký etický, no tak je to prostě ženská. No tak jestli se měli. Ale ta výhoda, v podstatě, ta výhoda se to z sportu hledá, ne? Když ty nemáš dlouhý stranění prostě, tak máš výhodu, protože ten má krátký. Takže omezíme i ty, co mají to prostě. Ty máš moc dlouhý stejný kosti pro cyklistiku, ty nemůžeš jezdit. Ale jestliže má ženská víc hormonů mužské. No ale to ti říkám, máš širý páky zase. Tak jako... A ve slování byste taky jako dobrý. Prostě jsou různý morfologické jako další věci, které prostě dál jako dělají ten sport. Proč já jsem přestal dělat volejbal? Protože jsem prostě malý na volejbal, ale navíc jsem byl ještě poleno. Takže jako ani ten rozehrám. Jo, takže prostě... Takže pro ten sportové svůj se nedá právě tak biologická anomálie, že? Každý je profesionální sportovec je statistická anomálie. Přesně, to už tady asi jedna říká. Takže jako... A v tom se hledají další jako chvíli, že? No a teďka tady mě zajímá, jestli mě bude zkusit od toho Michalí, co má. Tak ještě je taková ta s Michalem, ta generace, nechci říct kompletně prosypaná teda, ale aby to, ale za nás ty cyklisti byli daleko modnější a větší, než vlastně teďka v tom období, že jo, který teďka běží nějakých 5-6 let. Ale teď mi zase přijde, že se to vrací do nějakého zpátky, že třeba ten Kristof teďka na té klasice, to není žádný drobek, že jo, 78 kg a dokázal to tam jako ošefovat. Sagan taky není malý, že jo, když to je spíš takový ten sprinterský klid. Nevrací se zase ta doba v podstatě těch větších kluků, kde vlastně už ty velké chlastítky a nebo... No tak jak vlastně na tý hodně, jo, myslím, jak postavu. 70 kg, 187 kg. Myslím, že Sagan má víc ještě kilo. Myslím, když se bude drávo. Jo, já? Silný čáře, jsem rád, že jsou trošku jiná. Jsou ty čáře, ne? To ne, se mnou to bylo komplikované. Já jsem měl obrovský váhový výkyvy jako různý roky, ale nejméně jsem měl asi 75,5 a nejvíc asi 95. To je ok. Tak jak jsi si pomysíval, že to asi... No, tu čokoládu. Ale... to bylo samozřejmě jako povolu právě, nebo co vydávám. Ale... třeba loni jsem měl to 5% tělesného tuku a měl jsem stejně a opravdu jako tělesného, ne podkožního. A stejně jsem nějaký 79 kg. 5% je opravdu hranice, pod kterou už není dobrý chodit v nějakém systému a tak dále. Na všechno se dá dostat, víceméně, jako, když má člověk trošku hlavu, tak se na to přijde trochu sám, když hledá v těch správných materiálech. A nemyslím si, že je nutný mít 5% podkožního tuku pro všechny cyklisty. Ona to zase nevěděla v zimě, protože to prostě víc mrzne. Je to tak. Ale rozhodně prostě tam platí vaty na kilo. V kopci? Jo, v kopci. Na rovině samozřejmě platí jako nějaké absolutní čísla. Ale zase, když budu prostě velký, no, tak tam se zbožují nějaké aerodynamice a tak dále. Nemyslím si, že prostě ty lidi by někdy akorát byli schopni kupovat. Navíc, jak jsme si řekli, jako by ten král a všichni to jako z nich tak dělají, nebo většina z nich to tak dělá. Takže ono jako jezdit 7-hodinový švihy a mít jako 10 km váhu, není sadle. To je drahý. To je zapotřebí docela jako jíst. A oni taky nejezdí pořád 7. To jumpovizma, tak ten jejich trenér říkal, že vlastně, když jdou jako nějaký těžký vytrvalostní trénink nebo blok v týdnu, tak nejdou přes těch 35 hodin. Tak jich 25 až 35 hodin. No ale konkrétně to je rok výzvěný, ale nejdu 50 kilové rok těžení. Tak on je drobný, no, on je malinký. Kilo nemá, ale je to skoka na lyžích, no, ale no, a má
kilo, takže prostě v tom kopci to tak je, pokud jsem schopný produkovat prostě 400 kilo, 400 W a dá mi to nějaký 6 W na kilo, tak vím, že na ten kopec nový. Tak asi tak. Jak to bylo, Vojto, když jste vlastně s Rypulem začali jezdit ty závody pořádný, nějaký ty dvojkový venku, jaký to byl rozdíl oproti ty středoevropské cyklistice? Jednodušší? Ty závody jsou jednodušší, protože prostě jsou mnohem více organizovaný. Ty týmy si to vemou prostě jako... Má to prostě řád. A pak ta selekce je tak rychlá, že vlastně zase dobrý do roku. Jo? Buď to tam jsem, nebo tam nejsem, jako, to tak jako je. A ty kontinentální ledy, to je prostě, řekněme, víc vůbec. Tam se prostě závodí. Všichni? Málo který tým, ani vlastně ani my jako Elfkov jsme si třeba venku nedovolili diktovat ten celý závod. No to domůj zvládnout, jo, to prostě nemáš. To je otázka. Nějakýho taky jako odvahy a tak dále, určitých jedinců, ale Pepa Černý taky, že vlastně byl tam ve finále na mistráku světa, utáhl 180 km. A neměl to sportu, že by ho závodí. Takže jako, možná si vždycky nějaký jsou, se stačí nemát. Ale takže jako zážitek pro tebe dobrý, to bylo jako, že bylo to zajímavý, jako tak, taková silnější cyklistika. Upřímně mě strašně vděsilo, když jako použil mám to porovnání třeba jako před 10 lety a teď, tak odešel jakýkoliv respekt mezi závodníky. Není to teda. Vodu z více padá, jestli jste si všechny všechny. Jdou si po krku, ale úplně strašně. Dělají si na schvály, ale jako kdybyste viděli, co se děje za prasárnou športu, to je neskutečný. A jako worldtourový závodníci mezi sebou. Oni přijedou na okolo Slovenska a jsou schopni si tam zabít, na okolo Slovenska. Čím to je způsobem? Tlakem. Víc prachu? Tlakem. Absolutní tlaky na ně. To třeba bylo potřebu vyhrávat. A ve finále mě ne jedno kde, ale prostě vítězství se počítá. Takže víc zapadá, víc zraněný. Nevím, jestli víc zraněný, ale... Padá se hodně. Padá se hodně. A zvláštně, že... Nevím čím to, ale mě vždycky přišlo, že jako ty to závodníci měli opravdu jako umět jezdit na kole. A to tomu tak není? A tomu tak jako není. No. Protože spoustu těch zranění si přivodí prostě sami. Víc jenom, jak jsem dřív čekal, když se někomu stalo něco ve žlutý neskazky. Já to kašlal. Jo, ten respekt je asi. Čekal, já musím tam na úkrych a takovýhle neskazky to. Ale ty zranění taky jsou taky způsobení, jak jsou strašný. Vlastně ty provádění té kostry. Já jsem sledoval původně na sobě, já mám teda vyměření teda. A když jsem byl teda úplně v tímto formě, tak jsem měl třeba opoukala lehčí kostru v tom měření, než vlastně mám teďka. Je to jako odvátky, vlastně jsem byl tak jako by úplně přehoučky. Já jsem ho mohl teda smysl. No právě, já jsem ti to chtěl říct. Ta váha to si mi to dávala, já bych se navěřil, takže ty dávala vlastně nějaké vlastně měření, šlo to nahoru. Bioimperance ve stoje, naprosto nefunguje. Bioimpedance jako taková je, i tak je to částečně voda. Ten... Je to nějaká teda chyba, dobře, ale pořád vidím, že taky to se opakuje? Spíš to je daný něčím jiným. Není to, jakoby, není to rozhodně u nějakým odvápněním kostí, jakože by vzhledem, že zhubnu, že jsem odvápněním kostí. Takhle rychle. To by muselo být opravdu jako dlouhodobá podvýživa, aby to měl být na tu kostí. Ale tady se bavíme jako o těžký podvýživě. Myslím si, že jako tím, že vlastně se člověk jako dostane do nějaký závodní váhy, tak že by se odvátně kosti to ne. No a slyšel jsem to z víc stranosti, že vlastně jsou tak příjemný, že vlastně jsou jak že vlastně ten pád, to, a ta kost se jako ochotně jílá. Ale to se vlastně, oni nejsou svolení. To se ty svolení, no, to se není to, není to, není to nějaký kostře jako takový.
tam každý máme nějaký způsob kosti náchylnější k prasknutí nebo ne, a pak to dochází k různým vykloubením a tak dále. Že jo? Prostě ty knížky, to prostě klasika, že jo? Ne, děle to prostě. No a já jsem třeba nikdy knížku praskal neměl. Ty se neměl. Já jsem měl obě dvě ramena, já jsem měl obě dvě ramena venku a nikdy mi neprospěl. Fakt, u těchhle toho, protože jedinej jistat závodě, jak tady dostal, mám poškozený obě dvě si skloubení, jako jo, ale vždycky to takhle zběžel. Ale je to tou muskulaturou, je to tou svalovou motou, co člověk jako má kolem tý toho těla. A oni samozřejmě ty vrcholní vrchaři tu váhu mají jako laděnou, přece jenom jako spolupracují s lidmi, kteří tomu trochu rozumí. Bo aspoň to předstírají a ty kluci nemají na sebe moc svalstva. Ano, dá se hodnout i svalstva samozřejmě cílený program. Takže pak, když tu kost jako nic nepomáhá, tak nám praská. Samozřejmě každý pád, jakoby, ty pády jsou horší na to lámání nějakých jako pomalých rychlostí. Protože když jdu rychle, tak se spíš sklouzím, pokud do ničeho nenarazím. Přátelé, protože už se nám blíží, nebo už je to dvě hodiny, abychom tady netrápili Vojtu, který má doma plecka moc dlouho. Příliš dlouho, ačkoliv to je zajímavý podání, tak ještě dám jednu poslední otázku na nějaký téma, jestli máte, a pomalinko to uzavřeme. Tak se ptejte, Vojtě, něco zajímavého no, ještě. Na tréninku, nebo tvé kariéry, už měl několik jako různých trendů, kterým jsi podléhal, tak co je teďka jako poslední trend v tom profi tréninku těch World Tourových jezdců? Je tam nějaká změna nebo něco, na co ty týmy teďka nabíhají, na něco nového, co dřív nebylo? No, naštěstí jsem se dostal ke správnému zdroji informací. A právě teď sboru nějak spolupracujete, ne? Kadeřka? No, ještě tam. Ne, tak ale to jsem neměl. A jo, jo. Dobrý, přešel. Něco tam proběhlo. Nebuďte skromný. Ten trend je... nechci říct zpátky na stromy, ale hodně se vrací vlastně k řízení třeba tréninku podle srdeční frekvence. Nebo víc se zaměřují zpátky na srdeční frekvence. Jako vodevatu na zpátek jako na tebe? No, spíš jako na tu kombinaci. Jako není to tak, že by se jako soustředil vlastně jenom na tepy. Ale jako dlouhodobě funguje ten model Sailorsův 80-20. Vlastně, to je strašně pitomý číslo, co to je vlastně zapomněn, že jo. Ale on si na to s profesorem udělal nějakou studii. A Američan žijící už dlouhodobě v Norsku, vyšly mu nějaké takovéhle podobné čísla. Marie Dirginová vlastně za posledních 15 let její kariéry, tak opravdu jim vyšlo nějaké takovéhle, jako posčítali hodiny, tak vlastně 80%, tam jsem vím, čekal, jestli 78% času strávila, když mám třízónový model v zóně 1. Oni tam používají na to dělení laktátový prahy. A s laktátovýma prahama mám trochu problém, protože na změnu diety si posunu laktátový prahy. Ale dobře. No a přes prahy zóna 1. A je to u každého stejný a je to každý den stejný, musíte odštěno laktát, můžete říkat, jak to zóna? Laktát jako takový jenom marker jako glykolického systému, že pokud prostě, a jak moc je rozjetý, pak má nějaký maximum steady state, kde by teda to by byl nějaký druhý brán. Ale zvlášť jako i ve vašem případě, protože prostě nemáte čas, peníze a tak dále. Peníze a mimo jiný čas, jako jo, když jsme to čas. Tam prošvihli jsme asi 2 nebo 3 termíny, že jo. Aby vám někdo ty Prahy stanovil, nějak rozumí aspoň trochu a rozhodnou to aspoň ty 3 zóny. Je to zóna, kdy vlastně se prostě vrátím z tréninku a jsem v pohodě. A nebo je to ve
lehce. Mám na 3 zóny a ten trend je 70% první zóny. Ale to opravdu v podstatě, to funguje v podstatě na všechno. To podobně, jak tady říkala Jirka dostal. To většina lidí nezná, je zónu jedno. Ale na ani dvojku. To je takový prehistorický strašně, že ne? Vlastně jako se snad ani nevíš, kde trenér. Ne, chrén pámbu. Chrén pámbu, jako... Vůbec to nezajímá, jak je zapotřebí, jak se to použije. Je to nástroj. Je to prostě nástroj, je to nějaká odpověď organismu. A pokud měřím laktáty, tak musím vědět, proč se tak děje. A nemůžu to změřit jenom jednou. No, což o to, ale jako jednou po zátěži. Jako musím vědět, jaký je průběh, jak rychle narůstá, jak rychle klesá. Musím vědět, na jaký hodnotě jsem začal, abych mohl hodnotit aspoň jak dlouho, po jakém úseku, kam se to dostalo. I my vlastně používáme nějaký, je to nějaký protokol, ale ten jako protokol se dá upravit, ale test vlastně Insight od Webera, že jsem Němec, poměrně taky mladý, ale my spolupracujeme právě s tím Lotovizma, s Borou a ještě s kým. A je to laktátový test, ale úplně jiný, než je laktátová křivka jako taková. Laktátová křivka si myslím, že v dnešní době je relativně překonaná. Protože v době wattmetrů, kdy vlastně všichni chtějí vidět vaty, nevím, kolik z vás tady má wattmetr, teda. Tak. Vemte si, že vás to neživí a vlastně proč vlastně jako chce, k čemu vám ty čísla jsou? Já jsem si říkal, že mě to takhle spiluje stejně jako když jsem ti říkal, že to taky otočíš a když si jako spolíš. On tě poslechal toho šuplíku, že? Já teda podle toho trénu otočíš, že? Jako spousta lidí je prostě jako adiktovaná na ty vaty, ale je to zase jako nástroj, jak bych jako trenér, řekněme, nějakým způsobem popsal intenzitu, kterou chci, aby si jel. Ale 200 W na začátku nebude pro tebe stejná intenzita jako 200 W na konci. A to je zapotřebí vzít v úvahu, protože se rozpadne se nějakým způsobem koordinace a ta ekonomika bude pryč. Takže pokud se chci držet v zóně 1, a dejme tomu, že na začátku by to bylo 200 W, nebo do 200, nebo do 210 W, tak na konci to bude třeba 180. A to se právě tam víš, co je ta zóna 1? A kdy to je, a kdy vlastně... Je to spíš, jako, je zrovna, je to spíš jako snažit se držet jako spíš pocitu. Musíš vzít v úvahu, zase když to bude držet podle tepovky, tak musíš vzít v úvahu kardiaktiv. Musíš být dost napitej, což nikdo z nás nedělá. Málo pijete, to mám pravdu, málo pijete. Já to bych moje žena to prodělá, já už pětám. Ale já se nebavím potom pivu po tréninku. Ale musíte si uvědomit, že vůbec jako na hodinu výkonu byste měli vypít prostě ten výkon téměř. Já tak když nemají dobrovolný auta, musí zastavovat. To mám, ten bidon vlastně myšku na hodinu. Tak dobrý. Tak to má jako vidět. A když je maraton, tak to jim se propiju a prožiju. Já, které piju vidně, tak jako musím říct, tak zastavíš hospoda někde nebo? To se myslím, že mám hodně. Ale to je spoustu obchodu. Já si musíš. To je samý jako energetický krytí, jo? Jsou různý jako nějaké periodizovaná nutrice, jako dá se s ním opravdu pouzlit. Ale musíte si uvědomit, že ta energetická náročnost to výkon je obrovská. A pokud jakoby chci si ji udržet co nejvyšší vlastně, tak musím doplňovat už od začátku. Taky zase, jestli jsou ty střeva trénovaný nebo nejsou, jakoby na takovým množství těch sacharidů, protože aby se vůbec byli schopni vstřebat. Bavíme se tady o nějakým až gramu a půl na kilo na hodinu. Jo. Při závodě nebo při nějakým, dejme tomu, intervalovém tréninku. No a teda, máme ty sacharidy při tom tréninku jakoby používat, nebo je ty jako spíš jakoby bez nich nějaký houka? Ten, která se děje, musím říct teďka v únoru, jsem byl schopen v podstatě ty bloky odjet, 150 km jsem jezdil svou intenzitou prostě v jedničce na jenom tukový, v podstatě nějaký doplňování.
A měl jsem z toho ohromný strach, já jsem se toho bál, já jsem byl hysterický a měl jsem s sebou nějaký sacharit v kapse. To první 150 jsem odjel, pak jsem měl druhou na 120 a jsem říkal, tak je konec. Jsem zastavil a už jsem měl vlice tu tyčinku a říkám, ale já se nedozvím, co bude potom, že? Když to seže. Tak jsem to zase zastrčil a odjel jsem teda tu další stopadinu. A byl jsem nějaká spokojený a můžu ti říct, že po těch 5 dnech, když jsem měl ten sacharidový den, tak jsem ani nemohl dospat. Ráno už jsem stál na sletě s tou reží, aby jsem tam začal do sebe hrát. A tady jsem dělal, chtěl sebou 3 cykly a jel jsem na malotku, kde byly vyšší intenzity a po 3 kroukách den jsem úplně odpad. Úplně totál, prostě konec. A nebyl jsem schopen ten mozek zastavit, aby nežral ty kraviny. Úplně ten byl 4-5 dnů, jsem se musel dosypávat sacharidama. Aby jsem vyrovnal tu hladinu, kterou jsem měl předtím úplně vyčerpat. No, to on se vyrovná trochu rychleji, než na ty běžku, ale... Intenzivní zátěž se nedá absolvovat, protože nedá dál, nějaký vývoj, ale to tělo se zastaví dřív bez sacharidů. Prostě, když tam nebudou nepávnuší... Už mě jako chceš tam prostě ten plán přijde, ale to je dobrý. No, tak to je poslední dotaz, možná ta voda, který říká, že voda, tak to nám vlastně udělá, když tam není, no, nedělá, když málo vody. Když málo pije. Málo pije, no. Krom nějakých rizik, nějakých řečíč, protože tam není bude sodík a takové věci, tak to stahuje objem plazmy a letí tepy nahoru. Protože to tělo se začne hledat nějaký zdroj, aspoň takže vlastně ve finále mě vyletějí tepy na konci tréninku, jenom kvůli tomu, že jsem málo pil. Nebo můžou, nemusí to být jenom tenhle ten důvod, ale může to být z tohohle důvodu. Ale ještě prosím vás, je to mou karu. Já jsem tam je ty nástupy v podstatě na okraji. Takže to tam nedává přesně. No, on se úplně nedá věřit, protože potom tam ten den dal asi kilo půl sacharidů. Což na druhou stranu je taková dávka, že někde musel mít střeva na to připraven. Já jsem se potom zbomil tím posem, když vlastně mám ten sacharidový den, tak jsem večer úplně kožený, prostě, unavený, prostě, na sprač. No, protože tam byla obrovská dávka sacharidů během hodiny, že jo, nebo dvou. A to tělo si s tím neumí poradit v tu chvíli, ale je tam nějaká právě ta trénovatelnost i v tomhle směru. A nebo tam nějaký suplement, že? Tady pomůže, jak to tam ne. Insulín? No dobře, tak ale bavím se tady jako... Ty se nebo Jsme prokurujeme. Si vás nic si nepíchejte. Pokud tady máte napsaný, to nic si Ale já jsem to vzpůsobil, že? Super. Dokonce o Vigincovi se s ním říkalo, že vydrželo to i půl roku. I ten půl. Ale je to o sebedisciplíně a o intenzitě. Protože tu intenzitu, kterou si jel, ale dopad si takhle, jak si dopad, tak byl dopad si takhle, že si takhle dopad, kvůli tomu, že si prostě jel rychle. Když jsem byl pomalý, jsem se to zvládl, ale jakmile byla intenzita, tak se ta adaptace tam nějakým způsobem může proběhnout, ale nemůžu nikdy spoléhat na to, že vlastně ta vysoká adaptace proběhne tak, jak by mohla, když tam nemám ty sacharidy. Proto se bavím o periodizované nutrici, kdy využívám vlastně maximum ze všech těch pseudody. A ještě jsem se pozoroval, že mám slabší krátkodobou paměť. Takže taky si to dodal, asi jsem taky dodal v tom stalo. Já na tebe nechci kunevář, už to paměti. To se ti bude 50, to nebude lepší už. Ne? Na to jste si nespomněli, tak samozřejmě myslím, že Vojta bude ochotný, klidně se můžete na něj nejako dostat a vrátit. Máme tam otevřené dveře. Já Vojtovi poděkuju za strašně zajímavé povídání. No to mám, už byla tréninku, už jako se připravuje. Říkali mi před besedou, že povídej sám. Jel 80 km, průměr 23, takže pojede vzadu se mnou pravděpodobně. Vzalo mi to 4,5 hodiny života, jako 80 km.
A opět tedy. Tam poslední snáha jeho tak měl zážitek zlacen dobrý. To byl na tom trošku asi. Ale já si myslím, že když jako si Vojta vyjede s náma na pár tréninku, tak za chvíli se dostane do špičkové formy, co býval. Já to zkusím nějak rozjezdit, aspoň těma cestama do práce. Musí na to mít čas. Ale... Já to samozřejmě budu moc rádi, když si ten čas uděláš a s náma se vyjedeš, bude jako, fakt bych rád, moc rádi. Já se jen přestanu bát. Já bych jako, že by to asi se rozjelo, ale jako, by to zase jako zbytečně nebylo. Máme hodně pěkné kombinéři, u vás taky pěkné závody. Ne, to už jsme to probírali s Vojtou, že závody asi nějakou dobu nebude být. Třeba dalších 50 let. Takže Vojto, my ti moc děkujeme. Bylo pak zajímavé povídání a... Děkujeme, že se ti daří v tvé nové kariéře. A tě minimálně stejně úspěšná. Děkuji.